škole posmívali, že nevím, co je to Fortnite dub, až se to jednoho dne konečně změnilo. Rodiče mi od narození zakazovali veškeré technologie, takže mě máma každý den u dveří kontrolovala detektorem kovů. Znáš pravidla? Říkávala. Obrazovky ti vygumují mozek. Žádné technologie, dokud ti nebude 18. Přikýval jsem a zadržoval slzy, protože jsem neměl žádné kamarády ani žádný život. Ale toho dne na mě na gauči čekal strejc. Vzal mě stranou, sunul mi do rukou iPad a zašeptal: Věř mi, ještě mi poděkuješ. Vůbec jsem nevěděl, co ti myslí, ale s třesoucíma se rukama jsem si ho tajně odnes do pokoje a modlil se, aby na to rodiče nepřišli. Tu noc jsem byl tak nadšený, že jsem se schoval pod deku a stáhl si Fortnite. Poprvé v životě jsem hrál s dětmi, které se mi posmívaly. Byl jsem první, kdo zemřel, ale i tak jsem se smál. Konečně jsem se cítil normálně. Pak na chodbě zaduněly koky. Slyšela jsem smích. Co tam děláš? Zakřičela máma. Strčil jsem iPad pod matraci právě ve chvíli, kdy vtrhli do pokoje. Táta mi prohledával šuplíky, zatímco máma převrátila můj batoh vzhůru nohama a pokaždé, když se přiblížili, přestal jsem dýchat. Založila si ruce na prosou. Staň, prohlédneme ti postel. Celé tělo se mi třáslo, když kontrolovala prostor pod postelí, ale nevšimla si ho. Na vteřinu jsem si myslel, že jsem v bezpečí. Pak táta zvedl matraci a iPad sklouzl na podlahu. iPad, kdo ti ho dal? Zaječela máma. Můj strýc, zašeptal jsem a dost. Žádné technologie, dokud ti nebude 30. Pak táta popadl klíče. A hned teď jedeme za tvým strýcem. U strýcových dveří moji rodiče vybuchli. Dal si mu za našímu zády jed a všechno si zničil, křičela máma a vrazila mu iPad do hrudi. Teď má zákaz až do 30. Stál jsem za nimi se skloněnou hlavou, slzy mi kapaly z brady, příliš zlomený na to, abych cokoliv řekl. Ale strýc si ten iPad nevzal. Ukázal mě: váš syn nemá žádné kamarády. Kvůli vašemu loupému pravidlu ho každý den šikanují. Vzlédl jsem a otřel si slzy. Dal jsem mu iPad, protože jsem přísahal, že už to žádné dítě nezažije. Odteď bude každý víkend tady, aby mohl být zase dítětem. Rodiče jen mlčeli, věděli, že má pravdu. Strýc mě popadl a zabouchl dveře. Říkal jsem, že mi ještě poděkuješ. Usmál jsem se a vyrazil k jeho PS5. Teď mě nauč, jak vyhrávat